Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's playe kariéry v F1 22. Vítám vás před velkou cenou Spojených států amerických Grand Prix v Miami, premiérový závod, který se tam uskuteční, a nevím, jestli se mám těšit nebo ne. Je to trať, se kterou si nejsem úplně jistý a navíc kterou neznám moc dobře. Náročná trať a jsem zvědav, jak nám to tam půjde. A hnedka na start jedna novinka. A krátce předtím, než jsem si k tomu sedl a začal natáčet, tak se stáhl do hry update 1.08, patch 1.08. Nestihl jsem k tomu najít nějaké detailnější podrobnosti. Jediné, co jsem k tomu našel, je jedna taková kratičká zpráva od Codemasters, kde bylo pouze uvedeno, že v tomto patchi přepracovali umělou inteligenci pro kariéru. Pro už rozjeté kariéry nebo pro nové, které rozjedete. Ale nebylo tam, co změnili, co opravili, co upravili. Nic tam nebylo vysvětleno. Takže samozřejmě později možná se dopátrám k něčemu bližšímu, ale v tuto chvíli nevím. A takže těžko říct, jestli opravili ten bug s tím top speedem na některých tratích, což by se hodilo, protože zrovna v Miami tam to bylo docela hardcore. Nebo jestli nějak pořešili tu brutální trakci, kterou mají ostatní, na rozdíl od vás a tak dále. Nechám se překvapit a uvidíme, co z toho vyleze. Všechny vás tady ještě jednou zdravím, vítám, díky moc za pozornost a vletíme na to. Pokud se vám video bude líbit, budete tak hodní a dáte mu palec nahoru, budu vám moc a moc vděčný. No a teď už se na to vrhněme. Máme tady 1855 vývojových bodů, měli bychom je někde fouknout. Když se podíváme na náš aktuální vývoj, tak máme pouze jeden upgrade ve vývoji a je to upgrade časí, čili můžeme zapracovat na dalších, myslím, že můžeme dva na jednou. A máme tady některé možnosti i se slevou. Tady tahle sleva je trošku větší. Nepočkáme si, když jeden upgrade časí máme, ať máme větší slevu. Pojďme se podívat, co se aerodynamiky týče. Ty jsou úplně bez slevy, to je průšvih. A motor? OK. 26% sleva, tam to píchneme určitě. Takže uspěchat to tady ani nemůžeme, protože nemáme spec 2 továrnu na motor. Čili standardní na Španělsko. No a tady 6%, aspoň nějaká sleva tedy, takže pojďme, i když my budeme potřebovat tu aerodynamiku zlepšit, tady prostě nemůžeme teďka úplně řešit ty slevičky, pár bodíků, prostě potřebujeme rychle nějaký aerodynamický upgrade, zlepšený balíček a 45%. Musíme přežít nějak to Miami. A snad potom budeme mít do Španělska velký balík. Tohle je mega risk, to by nevyšlo a potom to nebudeme mít. Pojďme zvolit tu standardní, neriskantní cestu. A zbývá nám 499. Budeme tady mít někde ještě příležitost? Ne. Čili bez dalšího upgradeu, ale ještě něco pošetříme a získáme vlastně v tréninku a tak dále. Takže prozatím všechno. Tady zajímavá věc, první převodovku už máme v háji, je na 65%, což v minulých dílech od 60% už bylo velké riziko do závodu, pokud byste s ní nastoupili. Nemáme tady ale uvedeno ten limit těch závodů, jestli teda můžeme změnit beztrestně nebo ne. Ponechám ji na trénink a když tak ji potom nahodíme na kvalifikaci tu novou a uvidíme. Doufujeme tedy, že aspoň ten jeden upgrade tam padne. Blížíme se k tomu, máme tady nějaké vývojové bodíky a to by mohlo stačit. Takže pojďme na to. Každého něco máme. Pojďme na tu další se slevou šasí. Neaktivoval jsem to? Asi ne. Tak mám halucinace, zdálo se mi, že jsem dával, nevadí, dáme teď. A tady nemá smysl uspěchávat. 16 dnů,
do dokončení, doufejme. Teď ale to hlavní, co je před námi. Yes! Yes, stále v pohodě, stále máme vše, co potřebujeme. Počasí nehraje úplně do karet. Kvalifikace a část tréninku deštivé, závod zdá se slunečný. Pojďme se podívat na něco bližšího k tomuto. Dva upgrady splněné, to je asi možná nějaký ještě, který se dokončil těsně po konci minulého závodního víkendu. Každopádně závod skutečně suchý, tam déšť určitě nebude, ale kvalifikace všelijaká. Jako pro nás je samozřejmě klíčová Q1 a tam má být silný déšť, ale bude se to zmírňovat. Stihne se to zmírnit ještě na konci Q1 nebo ne? To se asi nechejme překvapit. Vývoj rivality s Tsunodou 4-6. Yuki, kde se schoval? Jako já vím, že on je maličký. Ale zas tak maličký, aby se tam ani nevlezl na tu aby se tam jako neukázal na té obrazovce, není. Tak těžko říct, kde máme Yukiho. A pojďme se podívat, jak to vypadá s upgrady ostatních týmů tady do Ameriky. A skoro všichni si něco přivezli. Ne, všichni si něco přivezli. Někdo více, někdo méně, ale všichni si něco přivezli. Takže uvidíme. Tréninky jsou za námi a úspěšně jsme vybojovali, nastřádali nějaká data a získali vývojové bodíky. Takže bychom mohli zkusit začít zahájit práce na dalším upgradeu. A tenhle zkusíme risknout. Zkusíme ho risknout, 45% šance na selhání a mohli bychom to mít do Španělska. To by bylo opravdu solidní balík vylepšení, pokud by nám vše klaplo. Takže tento zkusíme risknout a kdyby náhodou selhal, máme jich tam ještě pár, které doufejme třeba neselžou. 803 bodů. Ne, to si zatím dovolit nemůžeme. Ještě jsme tady měli ten jeden motorový, už s pěknou 14% slevou. Půjdem do toho standardní cestou. Jak jste mohli vidět, brutální slejvák, hromada vody na trati, kvalifikace nám bude startovat. A tady už to máme přesněji hlášeno a je tady hlášeno, že do 10 minut snad by mělo přijít zmírnění toho deště. To stále neznamená, že to přesně do těch 10 minut přijde, ale ty podmínky vypadají na to, že se ještě v Q1 bude možná přezouvat na přechodné. Teď máme, předpokládám, ano, modré full vetky, ale určitě zajedeme na nich nějaký čas, kdyby náhodou, ať neriskujeme. Opatrně výjezd z poslední zatáčky a řítíme se do cíle v drobném driftu a smyku. 11. příčka, ale moc jezdců pode mnou čas nemá. Ještě dáme jedno kolo asi. Tak jsme se trošičku propadli během toho kola, ale je tu solidní zlepšení a je to posunutí na 14. místo. Všichni vyčkávají, nikdo není na trati, déšť pomalu ustává, ačkoliv už teď podle počasí, které je uvedeno ve hře, by pršet nemělo vůbec, přesto stále ještě prší, ale všichni čekají, co s těmi přechodnými. Já myslím, že to určitě bude muset risknout, ať už se stane cokoliv, a vyjet na poslední chvíli na zelených. No a je to tady, všichni jsou na trati na zelených pneumatikách. Teď se to totálně pomíchá a promíchá. Tak co z toho bude, dámy a pánové, propadl jsem se na poslední místo. Ale mohla by to být výhoda, protože já jsem poslední na trati v ostrém kole a budu mít nejlepší podmínky. Ochloupek, ale lepší. Je opatrně. Dvě vteřiny zlepšení, co ostatní, ale šestnácté místo. To není postup. To není postup. Leclerc
to zvládl nejlépe. Pro mě 16. místo. Pár tisícin jsem byl od postupu z první části kvalifikace. Aspoň jsem porazil tady týmového kolegu a několik dalších borců, 16. místo je solidní. Ale když už byla ta Q2 tak blízko, že Zhou Guanyu bohužel tedy o chloupek rychlejší. Škoda, škoda. Mimochodem za novou převodovku jsem nedostal žádnou penalizaci, takže máme prostě podobně jako u součástek motoru 4 k dispozici a kdy jak rychle je spotřebujeme, to už je na nás. Čili tady je drobná změna. We're here in the coastal shores of Florida for the Miami Grand Prix, which has become the 11th Formula One track held in the United States. The grandstands are packed for what we hope is going to be another fantastic race. Sitting at the southeastern coast of Florida, the Miami International Autodrome has 19 corners and 3.36 miles of racing. It's a circuit designed to encourage close racing while meeting the highest safety standards. Either way, I'm sure it's one that will please the fans. Tím bych si nebyl tak jistý, chlape. Ne úplně všechny. Fanoušky, tahle trať potěší a potěšila. Jakže to dopadlo v kvalifikaci číslo 2 a 3? Red Bulli, dominance a první řada. Mezi nimi ale velice těsné. Pole position ale pro Verstappena. Leclerc třetí, potom Russell. Hamilton, Sainz až za oběma vozy Mercedesu, potom McLareny a Alpiny. První o druhou desítku načíná Bottas. Schumi 13. Pro mě 16. příčka, takže žádná penalizace pode mnou. Bohužel. Opět poblíž máme samozřejmě Tsunodu a Zhoua. To budou asi naši největší rivalové v téhle sezóně. No, teď už tady máme pěkné počasí, sluníčko svítí a strategie vypadá i s použitím zad tréninku na žlutou a bílou. Nemám rád bílou, ale zvlášť letos ve hře si myslím, že dvouzástavkové strategie budou použitelné jako málo kdy. A budete potřebovat jako být fakt jako rychlejší a mít lepší vůz pod sebou, aby vám to klaplo. Takže my musíme tu jednozastávkovou začít ale na tvrdší nebo na měkčí sadě. Zkusme na měkčí. Necháme to takto a jo, tohle je 14. kolo. Jako uvidíme, co se bude dít během závodu. Je možné, že by se to mohlo nějak změnit. Je tady šance na safety car, samozřejmě jsou tady blízko bariéry zdi, takže dojít může ke všemu a podle toho to když tak upravíme. Teď ale je vše připraveno a vletíme na to. As the formation lap gets underway here in Miami, the drivers will be wanting to leave a lasting impression on the thousands of fans who flocked to today's race. The anticipation is certainly rising and everyone is hoping for a fantastic and memorable Grand Prix. Jak vidíte, zajímavě rozdělené strategie. Zhruba polovina jezdců zvolila na start tvrdší sadu, polovina tu měkčí. The teams will be hoping their strategies pay off for them in today's race. The question I'm asking is which teams have got it right and which ones have got it horribly wrong. Červená světla se rozsvěcují, nervozita stoupá, budeme startovat. A je to tady, vyrážíme kupředu. Start nebyl úplně nejhorší před náma, už se tam bojuje. Gasly se tam cpe na vnitřek a procpe se tam, zdá se. Tady Stroll vletěl. Za mnou Tsunoda na tvrdší sadě. To by teď mohlo být dobré, teď už tam odráží útoky.
soupeřů za ním. I tu žlutou bude muset zahřát samozřejmě co nejlépe. Tam je to těsné mezi Bottasem a Schumacherem. Také Stroll tam teďka číhá na nějaký útok a pokouší se o to. Stroll versus Guan Yu Zhou. My se za nimi vyvězeme, Stroll má stejnou strategii jako já, to není úplně ideální. A teď pozor, tady v téhle sekci, pokud budou bojovat, tady se to může výrazně zpomalit, musíme dávat pozor. Co se bude dít? Oj. Máme před sebou několik jezdců na tvrdších pneumatikách, kteří by nás teoreticky mohli brzdit. Vidíme, jaké kdo bude mít tempo. Teďka budu asi pod tlakem Tsunody, protože tady na téhle rovince mají soupeři úplně mega rychlost a hlavně perfektní výjezd. Musím vyždímat úplně veškerou baterii, co mám. A pokusím se to na vnitřku ustát. A povedlo se. 17. příčka, vyjíždíme do druhého kola. A máme tady hlášený problém. Budeme možná ztrácet výkon kvůli opotřebení ICE. Ještě jsem ho musel na ten závod dát a doufat, že to nějak zvládneme bez nějaké vážnější poruchy nebo problému. A příští závod už bude potřeba změna. Teď zatím tady ještě bojujeme. Potřebujeme se dostat přes Alfy. Na bílých pneumatikách. Oba se Strolem potřebujeme kupředu, než se nám to tam před námi roztrhá. Ztratíme kontakt s tou větší skupinkou. Takže Strole, útoč. Pokud nebudeš moci, tak to nechej na mě. Prohodíme si pozice, co? Trošku jsem se zbavil Tsunody tady si... zbavil jsem se Tsunody díky Albona, který se na žlutých pneumatikách dostal před něj. Nebude ale moci útočit, protože se tam zbrzdili a... Že bychom se utrhnuli, doufejme, že se Albon nedocvakne. Gasly vede tu naší skupinku, před ním už se vytvořila díra. A to tak, že velká. A Albon se blíží velice rychle. Williams tady zdá se má velice dobré tempo. DRS-ko bude aktivováno, bohužel... To vypadá, že se do té doby Albon v pohodě docvakne za nás. A my teď musíme útočit s DRS-kem, jak jen to půjde. Stále tu teď nemám úplně zmáknutou. Děláme velké problémy. A tady bude první možnost aktivovat DRS. Je to tady. To by mohlo být na Strollův útok a teď musím dávat pozor, co se semele. Ne, Stroll se neodváží. Prozatím ještě ne. Teď to bude pruser. A co tady? Albon už je na mě nalepený, bude určitě útočit. Budu mít si DRS na obranu, musím ždímat tu baterii. A k žádné změně prozatím nedochází, pouze tady Max Verstappen přebírá nejrychlejší kolo závodu. Nebo už navyšuje své, pokud dříve patřilo jemu. Pojďme na to, musím to zkusit. Baterie i DRS. Jsem hodně blízko, on má sice taky DRS a bude mega rychlý. Žluté vlajky před námi, Gasly! Kontakt pravděpodobně s Bottasem. Gasly to tam schytal a vypadalo to, že byl poškozený. Teď musí dávat velký pozor, protože Albon útočí. Stroll ustřelí z té zatáčky a mě neposkytne slipstream. Tady jednoznačně ztratím pozici, DRS, ne DRS, baterie, ne baterie.
Ještě to ale zkusím získat zpět. Albon má ale mega rychlost a mega trakci z zatáčky. Nebyla šance. Jedna pozice se štěstím získána, druhá ztracena. Bohužel tam byl klíčový moment, že i když jsem byl úplně nalepený na Strola, musel jsem mít mnohem lepší slipstream než on, tak jsem neměl. Měl velkou rychlost, udržel se v pohodě přede mnou a potom se to tam semlelo před náma. Co teď Albon, který před sebou má Strola trošku dál, ne? Zkusím opět zbytky baterie. Uf. To je hajzlík. To je prostě hajzlík. Nevešel jsem se tam. Další kolo souboju. Neúspěšné. Tlačím na Albona, jak jen můžu. Teďka mi tady vybrzdil, aby měl lepší výjezd ze zatáčky. Přesto by to mohlo vyjít. Teďka nemá ani DRS. Bohužel mi to vyjde jenom na vnějšek. Nemůžu zautočit vnitřku a tohle si Albon pohlídá. Teda, že by probrzdila, projel to, zkusím se prokřížit. A Gaslyho problémy, no není se čemu divit po té srážce, nebo co to bylo. A my pokračujeme v tlaku na Albona. Co teď? Je hodně daleko, ale je bez DRS, to bychom potřebovali, aby ta rovinka byla ale mnohem delší a navíc já už nemám prostě baterii, prostě máme jí strašně málo na to, kolik jí potřebujeme, abychom se aspoň udrželi s ostatními týmy rychlostně v soubojích. Další příležitost by se mohla naskytnout teď. Ne, Albon je strašně daleko. A DRS má pouze slaboučký efekt. Zkusil jsem to, ale teď by to mohlo vyjít, že tady budu mít lepší pozici. Nesmím mu tam dát nějaký prostor velký. Je to tam. A doufám, že budu mít ostrova DRS. Aspoň něco málo baterie zůstalo. Myslím si, že to stejně nebude stačit, i když možná... Zatím jsem před ním. Ne dlouho, otázka, potřebuju se dostat za Strola, který je za Joe'em. Jestli na bílých to tady zvládají v pohodičce, to bude obrovská výhoda pro ně do druhého stintu. Já se na ně teda upřímně vůbec netěším. Pojďme po něm. Osmé kolo z 29, jsme za sebou se svým týmovým kolegou. Bohužel se nám ale nedaří prodrat skrz jezdce Alfa Romeo. Dva se berou, třetí se směje. Zdá se, že ne tentokrát. Ještě uvidíme, co tady v té pasáži. Zatracený Albon. Tak co teď? Pojďme.
Proč? Tak jsem chtěl říct, proč se nezařadil za něj do slipstreamu? A to je pravděpodobně to, co ho stálo pozici, protože kdyby byl celou dobu za ním a ne až půlce rovinky, tak měl podle mě trošku větší rychlost. Ty vole, ten Albon jede neskutečně, ten Williams prostě sviští. Masakr. Masakr. Už mi to klouže. Ještě musíme vydržet pár kol na trati, než přijde pitstop. Teď to musí vyjít, teď to musí vyjít. Kontakt, Stroll jde na to, jsem ho trošku popohnal. Ale tohle si Joe uhlídá. Ne, Stroll to tam ještě zkusí udržet. Teď se tam dovezete, hoši. Tak to je boj. Kdo z koho? Já DRS mám. Jeden z nich ne. A je to Stroll. Prostě to DRS-ko v F1.22 snad nemá skoro vůbec žádný efekt. Což je ale celkem reálné a... útočí tam také... Albon, ty vole! Ještě mám zázračně DRS. To muselo být natěsno. Albona ne a ne se třást. A Joe na bílých pneumatikách a naprosto fantastický výkon. To, co předvádí, je šílené. A výrazně pomáhá svému parťákovi, protože Bottas už dávno někde zmizel. Já tady teď driftu úplně nedobrým způsobem. Ty pneumatiky ještě musí vydržet. I když mohli bychom se pokusit i o nějaký undercut, ale undercut na bílé pneumatiky nemá úplně válný smysl, si myslím. No. Uvidíme. Teď je tady ale Joe osamocen. Možná by se mi mohlo podařit zaútočit. Něco málo baterie mám. Zkusil jsem trošku agresivně jít teď na plyn. Tak, tak to vyšlo, už jsem tam cítil ten wheel spin. Zbytky baterie, DRS-ko, mega slipstream, Joe bez DRS. Ani náhodou, ani náhodou. Tady jde o milimetry, tady jde o milimetry na časování. Teď tady bude bohužel ta stupidní pravá zatáčka, která prostě zhatí. Šance na útok bych úplně zrušil. Tyhle, nedostanu se tam prostě na vnitřek a nedostanu. Nepůjde to. Nepůjde to, nepůjde to. Joe to betonuje. DRS, ne DRS. Nemáme na něj. Vystřídali jsme se na něm už snad všichni a nikdo se přes něj nedostane. Troška více baterie, tak snad mě to uchrání před Albonem. Musím se tam zkusit vlézt někam na vnitřek. Ne! Nemohl jsem tam zůstat, protože bych musel zpomalit. Teďka tady Joe klíčkuje při defenzivě zleva doprava. Máme tady první pit stopy. My to máme nachystáno na toto kolo, takže asi se té strategie budeme držet a budeme doufat, že nebudeme mít double pit stop. Nebudeme mít double pit stop, Lance v boxech. Tak co tentokrát? Hlídal jsem si brznou stopu podle něho. A povedlo se to. Ale tady smyk.
pneumatiky už odcházejí. Ty vole. A je tady Ricardo, který nás ještě předjede oba dva. Tohle skončí průserem, my musíme teďka do boxu. Tohle skončí průserem. Je to tady. Ty vole. Verstappen ve vedení před Leclerkem, Perez, Sainz, takže Sainz se dostal před Mercedesy. Bottasovi pomoc od Joa pomohla na šesté místo, i když samozřejmě někteří jestli byli v boxech, takže to tam bude promíchané. A teďka obrovská ztráta v boxech, obrovská ztráta v boxech. Nevím, co se tam dělo. Takže já jsem myslel, že tam projel kolem někdo nás, takže kvůli unsafe release nás nevypustili. A nebo to byla možná ta divná kamera. Že to než... Ty vole. Tak to byl masakr, dostal jsem se přes trola z boxu. Ale v momentě, kdy mi hra přepla ovládání, tak to úplně škublo s tím autem. Na těch studených pneumatikách, ty vole, s tím se nedá jet. S tím se nedá jet, to se nedá řídit. To je nedotáčivé jako prase, to vůbec nezatáčelo, vůbec. Stroll mě předjel, 19. místo. To se nevyvíjí dobře. Teďka jedině doufat, že ještě nebyli úplně všichni v boxe. Nesmíme se Strollem teďka moc prát. My teďka potřebujeme na čerstvých bílých najet co nejvíce času na ty, kteří mají opotřebované bílé, na kterých startovali. Protože potom v druhém stintu budou mít čerstvé žluté. Ty vole, Stroll, jedeš nebo nejedeš? A to bude potom průšvih. Takže teď minimum zdržení. Teď bychom potřebovali oba ideálně čistý vzduch a nějak spolu nesoupeřit a nezdržovat se. Jeď, prosím tě. V zatáčkách jsem rychlejší, v některých na rovinkách. Zase on. Žluté vlajky, žluté vlajky. Nemůžu teď předjíždět, i kdybych, no, stejně bych neměl šanci předjíždět. Něco před námi. A to je Gasly opět v problémech. Tak, ten má dneska tragický závod. Na který bude chtít určitě zapomenout. Zamířil do boxu a pokračuje stále, takže stále se pokračuje v plném počtu i přes několikeré problémy. A ten Stroll mě začíná štvát. Jako daruje mi sice DRS-ko a myslím, že když se sečte, co mi to DRS-ko dá oproti tomu, co ztratím, když jsem za ním zabržděný někde. Tak myslím, že ty nevýhody převáží výhody. Jdete na to. Ohohoho. Yes, vyšlo to. Albon, zase ten zpropadený Albon. Budu mít DRS, nebudu mít DRS, nebudu mít asi DRS. Stroll půjde zpátky přede mě. Pojďme použít baterii, zdrhnout mu ze slipstreamu a doufat, že to vystačí. Mohlo by. Ne, teďka se raketově blíží, ale nevyjde mu to. Yes! A v boxech Tsunoda. Uvidíme, kde ten se zjeví. Tyhle Albon, já potřebuji DRS. A tady jsou jezdci vyjíždějící z boxu. Tsunoda a někdo. Tak vidíme, jaký teď bude rozdíl.
teď to má studené ještě a naopak já jsem na těch zahřátých bílých měl výhodu a pokusím se mu to tam poslat do té zatáčky. Budu mít DRS a Albon útočí. Na Guan Yu a zezadu ale útočí Tsunoda, který je teď rychlý. To je šílený závod. Liam si vnitřek. Kontakt mezi jezdci před námi. Na mě tam nenabídnout skulinku Tsunodovi, ten se nacpe kdekoliv může. No, nemuseli by na této trati být nějaké velké rozdíly mezi tou žlutou a bílou sadou, jak jsme viděli částečně i v prvním stintu. Přesto bude mít ale samozřejmě Tsunoda výhodu. A teď jsem probrzdil ve snaze brzdit později. Jsem bohužel probrzdil. Využije toho jednak Tsunoda, jednak jestli přede mnou. Ještě tady budu mít vnitřek. Tak se to možná podaří udržet. Stroll by mohl zaútočit na Tsunodu a trošku ho podsuchat. 10 kol do cíle. Zatím ani jeden jediný odstoupivší jezdec. Ty vole. No a jak byl Zhou rychlý na těch bílých pneumatikách, tak na těch žlutých je očividně ještě rychlejší samozřejmě. Albo nedaleko, moc daleko. 9.21 by to byl ještě jakoby... tady jsem šel brzo na brzdy. Já tady prostě strašně nerad brzdím do tohle zatáčky. Já tady nemám prostě žádný... Nedokážu se tady prostě najít nějaký vizuální brzdný bod. Na ty mini ceduličky, které jsou tam někde pověšené, tam v, na tom mantinelu, tam nevidím prostě v té obří rychlosti. A zamávejme Tsunodovi. Tsunoda útočí na Albona. A tentokrát to vypadá snadně pro něj a získává tady příčku navíc. Bude Albon nějak rozhozený trošičku z toho, že bych se pokusil toho využít? Vypadá to, že asi ne. No, dalo se čekat samozřejmě, asi dříve nebo později, že ti jezdci na žlutý půjdou kupředu. Pro nás je důležité nějak přežít a přečkat tuhle velkou cenu. Jednak je to trať, kterou neumím. Zároveň máme spoustu už opotřebených komponent a ztrácíme výkon. A také budeme mít do dalšího závodu, doufejme, velký balíček upgradeů, takže přečkat tady Miami. A uvidíme, co přinese příští velká cena. To je ale budoucnost, teď ještě se soustředíme na boj v Miami. Stát se může úplně všechno, do cíle ještě zbývá dost kol. Může přijít nějaký safety car, nějaká kolize, nějaké odstoupení a rázem jste výše a hnedka vidím žluté vlajky, ani jsem to nedořekl. Žlutě nám svítí minimapka, něco se tam někde semlelo. A je to Bottas. Je to Bottas, který končí. Teďka ho nevidím, on je tady někde před náma, ty vole. Tady už je vyřazený a mohl bych možná zaútočit na Albona. Dobře jde do defenzívy. Perfektně, perfektně to zvládl. Co teď ještě? Druhý pokus. Tady jsem se ještě nikdy neutočil. A vyjde to. No, problém je, že žluťáci odjeli. A my si to teďka budeme s Albonem předávat neustále v DRS zónách. Pokud mu teď neodjedu, to je klíčový moment, protože tady jsem rychlejší v té technické pasáži. Tady bych mu mohl zdrhnout z DRS dosahu.
určitě se brzy docvakne. Uf, stro, ať na něj tlačí, ten je kousek za ním. 15. příčka. To hned vypadá mnohem lépe. Cunodiaku, čekej na mě. No, mám DRS-ko, Cunody. Vypadá to, že ty žluté už mají asi to úplně nejlepší za sebou. A teď byste zase ten rozdíl mohl zmenšit. Uch. Pěkně mi to uklouzlo a Cunoda zase poodstřelí z toho DRS dosahu. Ještě ho mám. Bojujeme dále. Zase ochloupek blíže. Výborné, že jsem poodjel Albonovi. Tady byl nepříjemný soupeř. Především v první půlce závodu. Dvacáté čtvrté kolo z 29. Cunoďáku. Budu ti zatápět pod kotel, to se neboj. Potřebuji být ale ještě blíže. Teďka budu šetřit baterii. Budu se snažit teďka držet v DRS dosahu za ním a šetřit co nejvíce baterii. A potom ji aktivovat co nejvíce v klíčových příležitostech. Ale pasáž, ta brutálně pomalá pasáž tady klikatá je tak divná, až je super úplně. Aspoň trošku si té baterie cvrknu. Ale tady s žádným útokem nepočítám. Oh, pozor, zdá se mi to, nebo dojíždíme Joua, že by měl nějaké problémy, anebo přepálil pneumatiky, či co? Ale zdálo se mi, že měl větší náskok, teďka už ho i opticky vidím před sebou. Ale možná se mi to jenom zdá. Času už ale moc nezbývá. Teď! Baterie našetřená! Počíhal jsem si, když budu nejblíž, DRS-ko! Teď to musí jít! Cunoda skvěle brzdil, ale tady po vnějšku se to dá. Teď se to totiž překlápí krásně v můj prospěch a je to tam. Obávám se, že to nebude mít dlouhého trvání. Stahujeme opravdu Guanyua. Ale tady Cunoda půjde přede mě. Zkusím lídat vnitřek, ale je to daleko do té zatáčky. Hodně daleko do té zatáčky. Co tady ale na startovní? To je asi jediné místo, kde si počkat. Teďka musím zase pošetřit baterii a počkat si na útok na tu předposlední rovinku před cílem. Respektive poslední rovinku před cílem. Tam je to ale mnohem těžší útočit, takže bude to náročné, ale přesto to nevzdávám. Ještě pár kol navíc a myslím, že bychom Joua docvakli. Jakmile se ty bílé pneumatiky chytily, tak se mi s nima jede docela dobře. Chyba! Cunoda v průšvihu probrzdil ty pneumatiky, stále jsme tu vedle sebe. Kde je detekční bod? Tady je až detekční bod a to znamená, že nebudu mít DRS.
Já jsem zpomalil trošku na tom výjezdu, doufal jsem, že mě předjede a že budu mít DRSko, a i když zase, když zpomalíte na výjezdu, tak potom ani DRS vám nepomůže, no tohle je prostě mega náročná situace. Krásný závod, když samozřejmě s největší pravděpodobností nepovede k bodům. Ale krásný závod na to, že to je trať, kterou vůbec neumím, a já jsem si myslel, že to dopadne mnohem hůře. Tak bojujeme, myslím, ještě o pěknou 14. příčku. Z toho 17. Jsme v posledním kole velké ceny v Miami. A myslím, že moje pneumatiky na tom budou ještě lépe než ty jeho měkčí, které už se vyžvíkaly a vyžvíkaly se podle mě více, a Max Verstappen vítězí v tomto závodě. Tady nemůžu zaútočit, ani nemám dostatek, abych mohl zaútočit, ale musím se zkusit podržet za ním. Teďka přechen. Musel jsem to prostě risknout. Využít baterii na maximum co nejdříve a risknout prostě trošku lepší akce, nebo rychlejší, prudší akceleraci z té zatáčky. Bohužel prostě ta trakce tam není a okamžitě mi to tam ustřelilo. Budeme v cíli. Bitva s mým velkým rivalem končí tady tentokrát vítězně pro něj. Ale není to konec. Možná vyhrál v bitvě, ale nevyhrál válku. 15. místo nakonec. Celkem spokojenost. Očekával jsem to tady mnohem horší. Curoda navíc jezdec dne, takže gratulace. No a gratulace také Red Bullu a Verstappenovi, který tady zvítězil v tomto závodě. Na bedně také Hamilton. A vypadá to, že nějaké Ferrari, viděl jsem tam krátce něco červeného. Předpokládám tedy Leclerc. No. Jsem zvědav na Španělsko. Doufejme, že nám neselžou upgradey a že jich bude co nejvíce. A budeme muset vyměnit některé součástky, protože tady jsme ztráceli výkon i právě díky opotřebení třeba ISO a tak dále, takže to nám taky v tom závodě moc nepomohlo na těch rovinkách, v těch soubojích. Je to tak, je to tedy Leclerc, který bude na druhém místě. Tak tedy gratulace. Ještě jednou. No a tady máme finální výsledky. Na bodech ještě Russell, oba Mercedesy tedy dost bodíku. Perez 5, Sainz nakonec až 7, tak tomu ten závod tedy vůbec nevyšel. Na bodech ještě tedy Alonso, Ricardo a Esteban Ocon. Poslední bodík. Haas těsně za sebou, těsně pod bodíky. No a pro mě 15. příčka, Stroll 17. za námi, Gasly, Latifi, Bottas, který závod nedokončil. Teď se pojďme podívat na celkové pořadí. Tam je na čele o 13 bodů Verstappen před Leclercem, třetí potom Perez před dvojicí Mercedesu, Sainz 6. příčka 37 bodů, no a Norris povyskočil na 9. příčku 15 bodů stejně jako K-Mac, Bottas o konce naopak propadají, no a bez bodů Tsunoda, Moline, Guan Yu, Latifi a Stroll. Pohár konstruktérů je zde. Poměrně solidní náskok Red Bullu na čele, Mercedes se vyšvihl ale před Ferrari, tak tě spolu bojují o to druhé místo. A potom obrovská díra. A z 25 body na 4. místě Alpine. Tam to bude ještě zajímavé, to je 4. místa dále. A věřím a doufám, že během sezóny se do té bitvy zapojíme i my. Pro tuto chvíli je to, dámy a pánové, ale vše. Já vám děkuji za pozornost. Co říkáte na Miami? Na tu trať jako takovou, na ten závod, ať už tady, nebo obecně ve hře, nebo v realitě. Šušká se a vypadá to každým dnem, bohužel, čím dál reálněji, že F1 přestane jezdit na legendárním Spa-Francorchamps, což je něco neskutečného, ale neskutečného, a chce se mi z toho zvracet. A
Opravdu nemám slov. Doufám, že se to nakonec nestane. Nedovedu si to představit, kalendář F1 bez Spa. Jaký je váš názor? Já se teď loučím, těším se na Španělsko a uvidíme. Mějte se krásně, pokud se vám video líbilo, hoďte mu like a pište do komentů, co vás napadne. Já se teď loučím, díky všem za podporu. Naviděnou, naslyšenou.